Páchorka u Dudákovi ze Strakonic. Nezná světa hranic! A aby v rýmu pokračoval, pak tím, že žádná krásná pana ani žádný panic nevyhne se v komedii naší pravých českých pranic. A jak bývá u nás zvykem, jde obvykle o nic. I co, facka sem, facka tam. Škoda facky, která padne vedle. Jen kdyby těch peněz se nebylo, co kazí náš rizí národní charakter. Bez peněz, to by bylo v Čechách, hej. Všade úsměv, hudba, rally! Místo toho však slyšíš samé. A taky. Proč má soused, proč nemám já i zpropadené prachy? Peníze jsou páni světa, znáte je pravý rek. A co někdy stovka umí, to by člověk sotva řekl. Pravý! Má muž i žinka, zrazu pořádný ples. I ta boží přepelinka, kluče pořád pět peněz. Tak co?
hraje. Nač? Na Levensos. A také na Dudy. Na Dudy? V době telegrafu a parního stroje. Na Dudy. Jak se vysmál. Co bys si o nás pomyslel, moderní svět? Proč pak? Vždyť je to kus poctivé staročeské muziky. Dudy pocházejí z krále v holce, když byla sakrož celá obce. Hospodo! Hned to bude jen to bude. No však ono by neškodilo, kdyby nám z těch času ještě víc bylo než Dudy. Tak, tak. Ale ten český svět se celý nějak převrátil a tancuje podle cizí roky. No, jako by se doma nic neumělo. Ale hoši, pojďme, dáme si žvánek, no a pak si skočíme tu naši, ne? Skočíme! A při nudách! A při nudách! Jasko, Švando, leču tady jako sluva z nudy a pojď. No a ty ještě někdo cvrkne desetníkem. Já ti kravatuno nemám dechu. U něj tuhle, jako by mě všechny měchy měly prasknout. Pak si neslyšel, že má jiný za muziku tisíce? Vydej pokoj, my máme dost, hlavně když neděláš žaludek bandurskou, no. Já chci ale víc. No. Půl dolaru mi nestačí. Za to nemůžu do Rodce koupit ani šněrovačku. Ale já vím, co udělám. Ne, co pak? Půjdu do světa a přinesu tisíce. Aha, o tom se mluví, no jo. Dobrý den, Švando! Rodko! Dajte snad hlavu napravit. Dorotko, už vím, co udělám, aby se tvůj tatík na mě tak nesatanil. Co pak je to? Už vím, jak vydělat peníze. Mnoho peněz. Mnoho. Dnes se mi zajistřilo v mozku. Za pár neděl budeme svoji. Švando! Okamžitě u sebe! Že jsem si to nepovídal, co to mi tam vypadli z hájovny a už peláš za drudákem. Kolikrát ti mám, Dudák, opakovat, abys mi za holkou nelezl! A ty! Trinko, dejte si pozor na Dudáka. Takovou škodnou a ještě k tomu zhou. Zatkem bych si do revíru nepouštěl. Na škodnou mám plnou tornu broku. Tak hospodo, no hned to bude, jen to fikne. No, tak jdeme, šou fikej, hop. Jen si nechte povědít, milý Trnko. Ano, tatínku, nechte si povědít. Ubudrž! Já bych si z toho nic nedělal, že nemáš otce ani matku. No, no, snad jsem nespadl jako žalud v bubu. Pazvore, pevně. A že je tedy neznáš? Já bych na lidské řeči nic nedal, jen kdybys měl do čeho kousnout. Však ono není tak zlé. A kdybyste věděl? Já vím všecko. Ale nic nevíte, tatínku. Švanda dostane peníze a za dvě neděle máme veselku. Ty podrázněná pěnka. Kde bych vzal Dudák peníze? Rodinu ani rodiče nemá. A vydělat neumí. A za dva cen. Jen nechte na hlavě. Sednu na lokálku, pojedu do světa a přivezu tisíce. Do světa? Vlakem? A co naše Švanda? Švando, svět je kdo ví jak veliký a za dvě neděle se mi nevrátí. Tedy musíš trochu čekat. Já si dám také srdce na zámek. Švando, nechej svět světem, co tam chceš? Jak to, že v sebe dáváš ve Strakonici? A to je právě ta chyba. Ve světě se dají vydělat tisíce. To by mě zajímalo jak. Jak? Na Dubě. Na co? Na Dubě! Slyšíte? Na Dubě! Čemu se smějete? Strakapoune, jsi tak hloupý, anebo se děláš hloupější. Ničko se vydělává
Kubová, ale nakonec přece jenom byla, no. Za který mě lesní panovnice ze své říše vykázala.
andělové. Zpočátku jsem nevěděl, smím-li se opovážit. Potom si dodám odvahy, vezmu kozlíka do ruky. A páni si zacpávají uši. Myslím si, skoč oko nebo zub. Pouknu do měchu a začnu hrát. A paničky utíkají, jak by do nich střelila. Oh!
do širého světa. A já nyní trnu, že v tom divném světě bude po něm veta. Dle zákonů našich nesmí polednice práv tvé říše překročit. Dovol mi však zácná pánu svých zákonů vybočit, abych sněla svého syna dnem i nocí doprovázet lidským světem. Chci mu být díku pomoci. Až se vrátí, odsuď mě třeba mezi divé ženy. Buď mu jeho pomocnicí, ale vážně jeho!
mluvit česky. Rozumíš? Česky. Našinec. Ve školách cizí řeči moc nepochytal. Rozumíš? Rozumíš? Raj oupel prcha. Akem ato. Co to děláte? Pust mě, ty krokodýle. Uvé prcha. Já rozumím. Dnes prcha. Ty vaše chrst, chrst. Ano, ano. Ty vaše chrst. Zrušený panák je zajisté majitel zdejšího podniku. Tak moc si ho to hrozím do hrsti a jde se na to. Servitor, signor! Servitor, signor! No, signor! No. Mikuli! Mikuli! Vy jste bez pochyby majitelem tohoto těla i duše korného ústavu! Ne, o uím! Já jsem zapomněl, že jsem v tramvaji. Nemáš suknu, prosím. Nemáte jen do suknu.
se nezlobil, co? Po posvícení, když vám do to byla jen taková neškodná lekrace, aby řeč nestála. A aby packy lítali, co? A prosím tě, přece by ses nezlobil pro pár facek a ostatně, Švando, o posvícení, co? Co by bylo posvícení bez pár facek? A vzpomeň si, Švando, já jsem vždycky tvrdil, kde pár Dudy. Dudy, to je kus poctivé české muziky, co? Dobrá, dobrá, už jsem ti jednou řekl, že u mě můžeš zůstat. Tak pořád nebyl pantem a radši mi řekni, co za své služby očekává. Ale, Švando, kdo by mluvil o takových maličkostech? Ostatně, za rok při tých příjmech budeš milionář. Za rok? To by bylo pozdě. Dva měsíce už koncertuju po světě. No a? Denně jsem vydělal víc než dost. Ale nějak se mě nedrží. No tak dobře, podíváme se domů a potom znovu tredá do světa. Všechno, co vyděláš, to ti tvůj sekretář pěkně uloží v bance. A to je velmi spolehlivé v bance. Co, Švando? Jo, a teď koukej. Sekretář důvěrný komorník v akci. Hej, sklepníku, pojď sem! Jsem zapomněl, že jsi na tramváři. Hej, epiku, OM! Uvám, Ane. Aj o Joana, Vina, Ir a Unku a Oňák a Onen. Uvám, Ane. Unku, no? Ir, no? Oňák, no Onen, Onen! No tak povídal jsem něco k jídlu, víš? Co se ty banány, co? Pěkná, taková hortelná. Hej, Olka! A i můj an ovídá mu líbí. Co? No povídám, že se ti líbí. Emedíme za Enu? Jestli si vezmeš za ženu. Za ženu? No, to bych pochodil. Ovika. Ovika. A Enu. Švando, vidíš to? Tady jenom řekneš ženské, že se ti líbí a hned šup s tebou pod pantofel. Já se ještě celý třesu, jak jsem se toho lekl. No ne. Co to slyší? No. To jsou muzikanti z Čech. Asi jo. To je strakonická. To je Kalapuna. To je Švanda. Švanda. No tak ty dva jsem tady potřeboval. Švanda, tak jsme tě přece našli. My jsme projeli skoro celý svět. Ale nevíme, či... Mé přítelkyně kde je? No, nevím, najednou jsme zala, jako by ji nebylo. To je ale divná hospoda. Ale co? No. Tak co, Švando, jak se máš? Co děláš? Skraňuješ, vyděláváš, myslíš na mě? No tak mluv! No, co se mám skraňu, no, myslím na tebe, ale co tě to napadlo? Vydat se za mnou do světa. No já... Čekali jsme tě 4 neděle, do roka vešla hlavu, než teď přecházeli z Prahy naši 4 neděle, to ty běhne do roka za mnou, rychle telefonu na vlaci, Švando je zlej, a hlupák stále se na vlaci. Od kosti dobrý chlap. Tak, a tadyhle je malý příbyteček na naše šťastné
tuhle je káful, co žaludek i hrdlo. Ráči. No milost, slečinka se tady pěkně posadí, rád. A já z toho, já si dám libit, to jo, to jo. Pojď
Šíře a s Hortelem. Důkaz mé uznalosti. Oh. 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 Ah, ah, ah. Ulrika,
milostí je celý svět otrokem. Yeah!
prodlouží i s tisíci. A dobře mi tak. Já měl hned říct, princezna to nejde. Ale to mě ďábel lákal a já stál jako pařes. Co si teď Dorotka o mě myslí? Všecko to. Ten moci. Ten darebák. Až já ho dostanu! Já jsem druhý. Věru jsem ten nejmizernější bídák na celém světě. Žádného nemám. Moje matka musela být zrovna nějaká ročice. Nerouhej se. Neposkvrňuj matčinu památku. Kdo jste? Co chcete? Přicházím tě ve jméně tvé matky vysvětlit. Vy ji znáte? Znám. Že se jí dám poroučet. A že si mohla dřív vzpomenout, že jsem kvůli ní už vytrpěl víc než dost. Kdyby tě slyšela, puklo by jí srdce žalostí. Žalostí? Ha. Tak proč o sobě nedala vědět? Nesměla. Ačkoliv ti srdce k tobě táhlo, věř. Matka tě mění. A co je mi to platné, když to necítí? Kdyby byla jako jiné, musela by vědět, co já sám u jiných viděl. Že je matka nejšťastnější, když může své dítě k srdci přivinout. Pamatuj! Vášně a city řídit nesmíš. Panovnice moje, nedá se to vydržet. Ať je ze mě třeba divá žena. Měli jste ho syna aspoň jednou k srdci přibyt. To jsem já. Já jsem. Já mám strach. Pojď a nenech matku žebrat. Mám jen krátkou chvíli. Obejmi mě. Matko. Synáčku můj draze splacený. Thank you.
prosím několik posledních věd. Říká se všude dobře, nejlépe však doma za pecí. To zjistí každý Čech, který ač nezván chtěl dobýt svět. To pak křičí, pusťte mě domů, jsem tu jako v kléči. Inu, chyba mi se člověk učí. A tak švanda v pysku, do rychlíku Trantárie Strakonice, fofrem sedl si. Prosím pozor, Eber Golozos por Gersi.
to jste odešel domů z té tramtárie sám? Sám. Ani nevím, jak jsem se z toho vězení dostal. Prostě jsem hrál a hrál a hrál. A jednou sedím ve vlaku, uháním domů a... Ale co? Pojď na žbánek! Dňábla, aby to byly divotvorné duty. Tady mi napadají taškářské myšlenky. Tak pojď pít, nebo nemáš chuť? Mám, a jakou? Kdybys věděl nač. Dorda! Dorda! Páni lidi, hodem, pojďte sem! No to je psina! Rozpad, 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 rozpad.
jsem darebák, přiznávám, ale k tomu mě navedli. Mlč, jenom by se schladně na mě díval, kdybych tu chvíli umřela. Ne, tomu nevěř. Já tě měl a mám pořád rád. Ve dne v noci myslím jenom na tebe. Pěkně na mě myslíš. Celé dny, když se dáváš po hospodách. Co vyděláš, to prohlížíš, jak už nám cestou o tom pověděli. To se žalo po tobě. Ale, Rudku, já
Švandovi Dudy. Nedere, pšenka pokvete. A teď rychle práskni dobu. Švandovi Dudy jsou tvoje.